Děčínský hokejový klub sídlící na zimním stadionu se stará o jeho provoz a prostory má v pronájmu od města. Hlavní náplní členů klubu je ale samozřejmě hokej. Klub už dlouhou dobu propaguje barvy města a hraje už téměř 20 let druhou ligu. Druhou ligu hrajeme od sezony 93-94. Několikrát se podařilo soutěž i vyhrát a v loňském roce jsme dosáhli historické úspěchu, kdy jsme se dostali až do finále druhé ligy. V letošním roce měl ale hokejový klub značné finanční problémy. Vážná ekonomická situace donutila vedení klubu i k úvahám o odchodu z druhé ligy. Město Děčín, respektive zastupitelé, na svém jednání 18. října schválili mimořádnou dotaci ve výši 500 000 korun pro rok 2012 na druhou ligu, za což jsme velice rádi a myslím si, že v danou chvíli pro nás udělali maximum, co mohli. Z města to byl jasný signál, že sport a hokej chce podporovat. Hokej je finančně náročný díky potřebnému vybavení a výstroji. Další nutné náklady představuje doprava. Proto ani dotace od města dlouhodobě činnost klubu nevyřeší. Dlouhodobě se snažíme o to získat strategického partnera. To se nám doposud zatím nedaří, ale probíhají jednání a já věřím tomu, že ty jednání budou úspěšná a že se nám podaří několik partnerů strategických dát dohromady, aby opravdu ta stabilita klubu z hlediska ekonomiky byla nastavena i do dalších let. 500 000 dotace od města je však v současné době rozhodující pro přežití klubu. Snaha hokejistů o zajištění budoucnosti tak nyní opět vypadá nadějně.